krásný maják tady v tom Muránu. Musíme teda vyklidit nebo naplňovat případně. Tady tu atmosféru, to je tady domů nádherný. Tady ta voda jsme říkali, že jsme tam hnedka skočili, víš? To je krása teda. Tam to skočí, čilo sám. Takováhle normální lodička by nám stačila. Taková rodina tato, že jo, Vivaldi. Tam nemají Marco Polo Fornáče. Marco Fornáče, co to je? Těstoviny nějaký. Těstoviny, jo. Ani nevím. Tady bylo další. No tady to prostě na, ne na Václaváku, ale prostě na nějaký ruší. Si to bude vtírat, že to nejsou auta, ale jsou to lepší. A tady ty lidi úplně ověšený normálně, jo. Tak jestli tam budeme Lenko vysit, tak to asi vypadneme do té vody. No. No a plujeme dál zase. Tady máme nějaký nádherný kostel. Teprve jako si musím přičíst, nebo abych viděla vůbec na celé, protože tady je tolik památek, že to dál nejde. Tak, zatím to.